mi říct to, co si myslím, že mi chceš říct? Ano. Ten majster dá ho zabijte. Tome, mně se stalo něco, já poprvé v životě jsem se zamilovala na první pohled, já jsem to neplánovala, ale stalo se to. No. Ten hajzl! Ale není to žádný hajzl, náhodou je to moc, moc fajnku. A byť fajn kluci nebalí cizí holky. Vykastruju nožem na svatební dohry, já dělám něco ale strašlivýho. Jestli nebudu já to, tak nebude to ani nikdo jiný. Hele, já jsem před 10 minutami, já jsem měl 2 nové slečny a já teď prostě nemám ani jednu. Dělejte si svatební hostinu, kde chcete, ale v mém hotelu nechcete. Filipo, Filipo, je o malé. Nedorozumění. Ne, dost, ne. Ne, nemůžete nás takhle vyhodit, dnes je náš velký den. Jaký velký den, podívejte se, jak vypadáte. Ženy, jako by utekl ze smetiště. Svědek, zblázince, matka z maškárního a otec ze zoo. Dovolte. Vyrazil jsem s tím dveře, že už se nebáme.